Já se jmenuji Jirka Zavadil, jsem ředitelem společnosti Vitra tady pro Českou a Slovenskou republiku. Nacházíte se u nás v našem království v Karlíně, kde jsme od roku 2008. Nebyl jsem si úplně jistý, že to bude v té době úplně ta top čtvrť, ale poznal jsem Serže Borensteina, který už byl můj dlouholetý kamarád, a ten mě přesvědčil, že tady tohleto místo bude jednou úplně perfektní, a to se povedlo. Je to neuvěřitelná proměna, protože dneska Karlín za mě je jedna z nejlepších čtvrtí vůbec v Praze, kde se perfektně kombinuje život pracovní a život obyčejných lidí. A když jste v Karlíně, tak nemáte pocit, že jste buď v kancelářské nebo v rezidenční čtvrti. Tady se to perfektně kombinuje a infrastruktura Karlína je taková, že působí jako město ve městě. To je super, máme tady skvělý kafe, máme tady skvělý prostředí, jo, takže mám to hrozně rád. Mám tady rád spoustu restaurací, mám tady rád spoustu kaváren, je to opravdu skvělé místo pro život.